Zdravím, urikátí z těžné vločky a vítejte na mém kanále, kde rozjíždím takovou malou sérii. Tato série videí se bude snažit vysvětlovat nějaká slova, která mainstreamem nejsou úplně dobře pochopená. Většina lidí je totiž zná prostě z parodie té věci a ne z toho, co by to skutečně mělo znamenat. První video bude o trigger warnings, neboli prostě parování na nějaké psychologické spoušeče PTSD. A sice nejdřív vysvětlíme, co si většina lidí myslí, že znamená trigger warning, triggered a prostě trigger jako takovej. A znamená to, že některý lidi jsou takový strašný, velký, citlivý, sněžný vločky, že když uslyší nějaký slovo, tak se sesypou. Prostě jenom slyšet nějaký slovo, nebo popsaná nějaká událost, nebo to, že nesouhlasíte s jejich názorem, to znamená, že prostě psychicky to nevydržej a sesypou se si Proto je musíte varovat, že s tím nikdo nebude souhlasit, aby stihli utíct, aby náhodou neslyšel někoho jiného názor, který by možná dával smysl. Takže pro vás lidi, kteří si myslí, že ta definice je taková, tak tady je trigger warning. Abyste stihli utíct a neslyšeli jste, jak to skutečně bylo. Což samozřejmě, tohleto to vysvětlení a to, co jsem teďka udělal, je přesně ta chyba, kterou lidi dělají, protože takhle to není. Triggers, tyhle ty spouštěče, mají něco společného s PTSD. Posttraumatic Stress Disorder. Posttraumatický stresový syndrom, tak nějak se to jmenuje. Určitě všichni víte, co to je PTSD. Ale pokud nevíte, tak to pravděpodobně nejčastěji zdáte jako parody větnamských flashbacků. Takový to, když najednou z ničeho nic se postava ve filmu, seriálu zasekne, najednou začne kamera najíždět na jejich obličej a černobíle se tam objevují nějaký velice traumatický obrazy. Tohleto zachycení je samozřejmě tak stereotypní, že bylo pardované do Aleluja, ale ono to není úplně špatný zobrazení toho, co se může jakože dít v hlavě toho člověka. Prostě když nějaký člověk s nějakou traumatickou zkušeností uslyší nějaký zvuk, vidí nějakou osobu, vidí nějakou barvu, ucítí nějaký zápach cítí nějakou texturu, nebo vidí nějakou situaci připomínající jeho traumatický zážitek. Prostě pokud mu něco připomene traumatický zážitek, tak to najednou v hlavě spustí vzpomínku na ten traumatický zážitek a samozřejmě s tím spojený další věci, což může být třeba například nekontrolovatelný pláč, řev, nebo prostě, že najednou ten člověk totálně zasekne, prostě může to mít ohromné množství reakcí. Největší množství studií a výzkumu na tohleto bylo udělané v rámci armády, protože samozřejmě v rámci armády máte největší množství nějakých těle těch traumatických zážitků. A tohle samozřejmě není žádná moderní věc. Pro tohleto existoval v angličtině název už za první světové války, říkalo se tomu shell shocked, protože lidi přesně se nebyli jistí, čím je to způsobený, takže spíš se to bralo jako něco z výbuchů a tak, ale jak to vypadá podle historických záznamů, tak jak byly popisovaný, tak už ve starověku měli lidi PTSD z bitev a tak. A samozřejmě lidi měli PTSD z toho, že někde naběhli nějaký útočníci, vikingové na vesnici a vyplenili znásilnili lidi a tak. Prostě jakmile máte nějaký traumatický zážitek a může to být i relativně málo traumatický zážitek, můžete si vytvořit nějakou formu PTSD. Ta nějaká forma PTSD samozřejmě nemusí být tak silná, že budete několik hodin nekontrolovatelně brečet, ale prostě může se to stát. Když se kouknete na výzkum PTSD, tak tam samozřejmě najdete tyhle ty spouštěče, tyhle ty trauma triggers. Důležitá věc pro léčbu PTSD je to, že člověk by jim měl být vystavovaný. Ovšem, a tohle je tam velice důležitá věc, v kontrolovaném prostředí. To znamená s vaším psychiatrem, psychologem, terapeutem v rámci nějakého safe space, kde vám budou ostatní lidi rozumět. Nebojte se, safe space budu vysvětlovat příště. V rámci dobrého mentálního zdraví, v rámci léčby PTSD, by se člověk těmto těm věcem měl vystavovat. Ale jak říkám, víte, že to přijde. Můžete se psychicky připravit a máte několik hodin na to, abyste se srovnali zase do nějakého normálu. A tohle je důvod, proč trigger warnings dávají smysl. Protože součástí nějakých médií, součástí nějakých filmů, seriálů a tak můžou být nějaké věci, které u některých lidí vyvolají. Tyhle ty posttraumatické reakce. Ačkoliv tohle znáte pravděpodobně nejčastěji parodované přes Social Justice Warriors, tak nejčastěji tohle je u vojáků. Trigger warning, tohle varování na spouštěč, nemá být o tom, aby se člověk uzavřel do nějaké své chráněné skupiny nebo něčeho takového a v životě se nevystavoval něčemu, co mu není příjemný. Trigger warning má sloužit k tomu, abyste věděli, že nějaký média tyhle ty spouštěče můžou obsahovat, a pokud vy máte nějaký trauma spojené s tímhletím spouštěčem a ještě jste to úplně nedokázali vyřešit se svým psychiatrem, psychologem, terapeutem, tak možná by bylo dobrý, pokud zrovna teďka nemáte x hodin na to, abyste se dostali zpátky do svých nějaký normální nálady, ve které můžete být normální produktivní člověk, tak raději se na to nekoukejte. Abych se vřizdal, mně se ten koncept docela líbí, mnoho lidí má řadu problémů a ty řeší ve svém čase, a pokud já vím, že nějaká věc, kterou jsem vytvořil, může vyvolat ten problém u toho člověka, může mu to připomenout a já ho tím efektivně odstavím na nějakou dobu, tak ho raději varuju. Pokud někdo ve své minulosti má nějaký opravdu traumatický zážitek, se kterým se ještě nedokázal vyrovnat, který já ani nedokážu pochopit, tak jako rozhodně nevidím toho člověka jako nějakého slabšího, jenom protože já jsem žil můj život který tyhle ty traumatické zážitky neměl. Je teda absolutní pravda, že některý lidi tyhle ty věci používají blbě. Že tvrdí, že jsou z něčeho triggered, ačkoliv prostě nemají nějaký tohleto trauma. Jenom prostě je sere slyšet něco, co nechtějí slyšet. Ale to neznamená, že samotný koncept této věci je blbost. Lidi mají skutečné problémy. Ty problémy se můžou stát horšíma problémama ve chvíli, kdy budou spuštěný bez toho, aniž by ten člověk na to byl připravený, protože ještě nedokončil svou nějakou terapii. Protože to je proces, je to dlouhá doba, než se na to člověk naučí. A bohužel tyhle ty falešný triggered lidi našli pojmenováním pro něco, co na internetu vidíme celkem běžně. Protože řekněme si upřímně, každý z nás je něčím triggered na téhle té tý netraumatický úrovni. Já jsem třeba extrémně triggered, když někdo blbě používá triggered co jsem teďka udělal. A rozhodně víte, že takhle triggernout dokážete všechny lidi všech názorových spekter. Netýká se to jenom té skupiny lidí, na kterou myslíte. OK, to tak všechno, co jsem k tomuhle tomu chtěl říct. Myslím si, že je to vysvětlený. Příště třeba udělám ten safe space. Asi jste si všimli, že jsem poslední dobou moc tady nedělal videa, to je hlavně kvůli tomu, že makám na animacích pro zvědátory. Takže jestli můžete, koukněte na to, protože mě je strašně líto, že na to nikdo nekouká. Jinak mi můžete sledovat na Facebooku a na Instagramu a nějaký triggery mám v popisku videa. Zatím se mějte a čau. Dnešní tričko mám z Gearbestu. Možná bude nějaký odkaz na Gearbest v popisku videa, ale rozhodně jsou tam odkazy na Real Geek a Gamlery.